Ahoj děti, na straně nadepsané M, plný kruh, pokračujeme již třetím cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Slyšel jsem čti řádek, přečti řádek. Správně. Budeme číst řádky slabik a záleží na vás, jestli si pomůžete záložkou a podložíte si ten řádek nebo si vezmete bílou pastelku a budete si takhle ukazovat tak. Já si pravítko brát nebudu, budu ukazovat, někdy budu takhle psát, někdy ne. Tak říkal jsem, že budeme číst slabiky, takže vždycky vzít do pusy motýla a přiletět na tu správnou kytičku. Pozor, aby bylo jasně slyšet, jestli jsme přiletěli na krátké A nebo dlouhé A. Tak první řádek, společně. Ma Má Má Ma Má Ma. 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 Fajn. Dobře, to je první řádek. Druhý řádek. Teď už nebudu malovat obloučky, jenom budu takhle ukazovat. Takže vy si ukazujte také. Jdeme na to. Ma. Ma. Ma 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 skvělá práce procvičíme interaktivním cvičením a já zrychlím ma ma Ma. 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 Slyším, že vám to jde. No a když slyším, že vám to jde já, tak by byla škoda, kdyby to neslyšel ještě někdo jiný. Prosím, někomu toto cvičení pěkně přečtěte.